Ludmila vás vítá na mapě Bergland. Mám tady před sebou úžasný nádherný jatka. Je to fantastický mod. Měla jsem ho už na začátku v téhle mapě, ale protože mapa prošla aktualizací a začala jsem od začátku, kde teda už mám teď mapu pěkně rozehranou, ale jatka jsem si teprve postavila. Tak vám jenom v krátkom videjku představím ty jatka, protože to opravdu stojí za to. Tak, tamhle už mám toho. Tak, ukaž, kam nám šel. Tady, hele, takže ten byl vyžumknout pivo, to si ukážeme. Oni ty jatka mají docela nahlas ten provoz, takže tadyhle máme řezníka, který tady počká, až mu sem přijdou prasátka. Tadyhle, hele, ty háky, tak on vždycky, mám pocit, že tři zabije, podíváme se. No, vytyčejí tam teda pořádně. Tak, hele, tadyhle, on ho chytne, dá ho na hák a budeme se potom podívat, co se s ním děje dál. Veme další, podíváme se potom, hele, tak, takhle, jo, tak pěkně vypasený. Takže takhle vlastně jede nahoře o té kolejnici. Já si to tadyhle rychle proběhnu na druhou stranu, protože on projede tou elektrickou pilou tady, hele. Jo, tady proběhne tou elektrickou pilou. Takhle se rozpílí a jede tamhle po té kolejnici na další zpracování, ale my se nejdříve dojdeme podívat, co nám tam udělá ten řezník, když zabije tři prasata. Tady už jede druhý, tak tady třetí. A tam, jo, tady ještě má hák jeden asi, takže ještě asi jedno zabije. Ten normálně vrahou, jo, se na něj podívejte, to je klasický řezník. Jo, teď umeje tu linku, to se jim povedlo, to je animace, to nádhera prostě. Myslím si, že to je náročný teda i na počítač. To nemá slušný počítač, tak mu to zřejmě nechtěl zlobit, protože je to docela velký objekt, když si to postaví ty jatka. Tak, teďkon on si to takhle umeje. Vrátí do vadici. Tak, teďkon takhle obejde ten stůl. Já vám to takhle ukážu zblízka, ale nepoležu mu do cesty, protože je z něj strach. Tamhle dojde do té chodbičky. Tam ho takhle tady předběhnu. Tamhle si otevře v té pasičce lahváče. Tak se předveď. Tady si otevře lahváče. No, tadyhle to dvěma na dva loky vyžunkne. Podíváme se. A dvakrát vyžmukne to pivo, ale to je fakt. Tak, a jde zpátky pracovat. A my se podíváme na dalšího, protože já už mám tadyhle, to si ukážeme, to musím odnosit, aby se mi to tady takhle, on si to takhle sundá, zase tenhle ten. Podnese to do toho chlaďáku, aby se to chladilo. Tam jsme se mohli teda taky podívat. Takhle, hele, podíváme se, takhle proběhne.
vlastně takhle, podívejte se, to je nádherný prostě, jo. No, tak. No a tadyhle, to, co má připravený, rozsekne na tři kusy. A hodí to tady do těch bedínek. Ty bedínky se tady takhle schromažďujou, já to prodávám v tom farmářském trhu, protože zatím není nic jiného než ten farmářský trh na prodej toho masa, což nevadí, já jsem si ho postavila hned vedle. Zatím tady nemám žádný paleťák, žádný vysokozdvižný vozík, protože tam ty dveře jsou nízký, takže já si aktivuju super sílu, já vám to ukážu, takže takhle fungují ty jatka. Já si aktivuju tu super sílu a vždycky po trošku to odnesu. Jo, takhle si to, aby to trošičku, tady nemyslím těma dvě dveřma ven. Takhle si to jenom tak nadzem, aby to bylo jako, že to táhnu po zemi. Počkej, to mám, počkej, kde mám tu? Támhle. A jo, já jsem vyšla druhýma dveřma. Tadyhle je ten farmářský trh, kam ty bedínky vlastně určitě si sem přivezu nějaký ten paleťák nebo něco. Zatím to tady nemám, ale chtěla jsem vám to ukázat. Tadyhle vpravo uvidíme, jak mi naskakujou peníze. Hele, za tu jednu bedínku je 14,5 tisíce. To je velice slušný, jo. No a tadyhle se dělají teda hamburgery, ale ty se prodávají automaticky. Já tam jdu ještě teda pro jednu bedínku. Já vám to teda ještě ukážu, z téhle strany chodím. Takhle vemu tu bedínku. A odnesu to do toho farmářského trhu tamhle. Jo, proto to mám postavený takhle vedle, aby jsem to tam vlastně jenom takhle donesla. Já vím, že je to těžký, že to není reálný. Hele, jo. A mám dalších 14,5 tisíce. Takže ty jatky mi takhle krásně vydělávají, ale musím si, já jsem koukala na to, že oni tady ten paliťák mají, ale je to jenom tady, že s tím nejde odjet, jo. Nevyděla, ale já si sem, abych projela těma dveřma, nějaký paliťák, anebo po nějakej nějaký čelní nakladačkovej, ne, já bych potřebovala něco, no hele, ten by tam možná projel, ten je nízkej. Teď my ho můžeme nakonec vyzkoušet, akorát tenhle ne, ten má, musíme si tam koupit. Že tam neprojedu. Takže, no, ty budu muset něco uzonkýho. No, nebo to vyzkoušet. Jestli bych projela, ale on by stačil tam ten, tímhle bych se tam neotočila. No, takže já to zkusím samozřejmě a když bych to tady vlastně měla, tak to potom už uvidíme na streamu. Já teda tu super sílu vypnu. Takže jsem vám chtěla takhle předvést krátký videjko, ještě vám teda ukážu, mám to postavený takhle na place, že mám tamhle vzadu, já si dám ještě ten letový režim a ukážu vám. Takhle, hele, takže tadyhle mám takhle ty jatka. A
Tadyhle mám takhle krásně to zahradní centrum, kde vlastně si vyrábím všechno sama. A buď to teda vozím prodávat tamhle vzadu, už mám taky prodejnu. Mám tam postavenou i na výrobu vína, protože už jsem měla vinice, ale ty jsem zrušila a až to půjde sázet, tak si je postavím lepší. Já jsem je nikdy neměla a nelíbily se mi. Takže tohle to by bylo jenom takhle krátký videjko představení těch jatek, abyste byli trochu v obraze, jaký je to úžasný mod. Tak určitě buď při příštím videjku, anebo na streamu z mapy Bergland se s váma loučí Ludmila.